To je pěkná směsice. Jednou o velké přestávce, když se žáci 3. B krmili houskama, hruškama a čokoládou, vylezl Horáček na židli paní učitelky a zatleskal. Pánové, nevíte náhodou o nějaký prázdný krabici? My bysme ji tady s pažoutem strašně moc potřebovali. Ale nikdo se nepřihlásil, akorát Mách a ten řekl, ale jo, tadyhle Šebestová má doma jednu senzační krabici, ta by se vám určitě hodila, klidně si po obědě přijďte. A když potom skončila škola a šlo se domů, Šebestová řekla, člověče, Machu, ty jsi určitě praštěný, odkdy mám doma nějakou senzační krabici, co jsi to plácal za nesmysly? Ale Mach řekl, člověče, Šebestová, ty nic nechápeš, to je náhodou bezvadný nápad. Horáček s pažoutem mají za lubem nějakou lumpárnu a tu jim překazíme, protože to nebude žádná krabice, ale Jonatán, chápeš? A Šebestová řekla, teda Machu, já někdy vážně pochybuju, jestli má zdravý rozum. Co když ta krabice spadne Horáčkovi pod vlák? Co když ji hodí do kamene nebo do řeky? Ale Mach řekl, Šebestová, ty se všeho moc bojíš. Víš, co se říká, kdo riskuje, vyhraje. A tak si Mach s Šebestovou půjčili Jonatána, že si s ním jako budou hrát, ale místo hraní Mach vytáhl kouzelné sluchátko a udělal z chudáka Jonatána krabici i s víkem a potom čekali. A Horáček s pažoutem přišli, nesli si početní sešity, protože doma řekli, že mají doučovací krouže, prohlédli si krabici, řekli, děkán, a vyrazili k zahradní čtvrti. A Mach se chechtal, Šebestová, to bude za chvíli rachot, počkáme 10 minut, poprosíme sluchátko, aby ta krabice byla zase psem a půjdeme se mrknout, jak Jonatán honí ty dva po zahradní čtvrti. Jenomže žádný rachot se nekonal, protože paní Machová řekla, chytněte to každý za jedno ucho a v pradlence řekněte, že si na to počkáte. A Mach s Šebestovou si vzdychli. Tak to máme po legraci. Kdo ví, kde toho Jonatána nakonec najdeme? A Jonatán byl zatím s Horáčkem a pažoutem, kteří počítali želvy v jedné zahradě, kulili oči a říkali si, páni, těch tady je. Ten majitel ani nepozná, že mu nějaká chybí. Koukni na ty dvě, jak jsou krásně vybarvený. Když si chceme založit želví chov, jo, tak nám nemůže být fuk, jestli ty želvy budou takový nebo makový, řekl Horáček. Vzal ty dvě nejhezčí, pažouty dal do krabice a vydali se zpátky. Krabici teď táhl pažout, jelikož Horáček řekl, že se musí střídat, jinak by to nebylo spravedlivý, a tak pomalu šli a počítali, kolik peněz jim ty želvy vynesou, až jich bude 200 a každá snese 30 vajec, jenomže počítáním šlo od jak živa jako psovi pastva, tak radši uvažovali, co za ty peníze koupit. Mercedes, Rolls Royce či Trabanta, což jim šlo mnohem líp. A jak tak vybírali ten nejvhodnější automobil, ani si nevšimli spolužáků a Mach řekl, no ne, to je ale náhoda, ten pažout ani netuší, koho vlastně nese. Postav ten koš a dávej bacha. Potom se stalo něco hrozného. Pažout se lekl tak příšerně, že Jonatána pustil, vzal nohy na ramena a Horáček taky a Šebestová řekla, no nazdar, chudák Jonatán, to jsou ty tvoje pitomý nápady, Machu. Podívej se, jak to zvíře vypadá. Já nechci vidět, jak bude paní Kadrnošková řádit. A
opravdu paní. Kádrna škvář řádila jako tornádo. Křičela, toho psa jsem vám půjčila naposled, to si pište. Aspoň mi řekněte, co vlastně sněče, se mu to hejpá v břiše. Ale když viděla, že má s Šibestovou nemají ponětí, popadla psa a běžela za panem doktorem Slepičkou, což byl zvěrolékař. Ten strčil zvíře pod rentgen a řekl. Milá paní, ten váš Jonatán snědl dvě želvy. Ano, prosím, dvě želvy. A ty dvě želvy dosud žijí, račte se podívat. Želvy mají pravda tuhý život, že? V želvách se náhodou vyznám, mám jich doma na zahradě tucet. A paní Kadrnošková řekla, no to jsem teda blázen, proč ten pes žere želvy? Kdybych mu to dal k tomu, tak se toho netkne. A pan doktor Slepička řekl, víte, milá paní, mě zase zaráží, že ten pes ty želvy ani nerozkousal. Zkuste spolknout želvu jen tak. No, sestro, připravte operaci a vy račte počkat venku. A paní Kadrnošková čekala, až se konečně otevřely dveře. Chudáký Jonatán byl ještě v narkóze, kolem lezy želvy a zvěrolékař řekl, račte si všimnout, jak jsou krásně vybarvené, jsou to nejhezčí želvy, které mám, někdo mi je totiž ukradl. Ten pes to prosím nemá ze své hlavy, to má na svědomí někdo jiný a já vím dokonce kdo. A příští den museli Horáček s Pažoutem do ředitelny. Stál tam pan doktor Slepička, soudruh ředitel řekl. Tak hoši, teď se pěkně přiznejte, bude to pro vás rozhodně lepší, jinak z toho kouká snížená známka schování. Ale Horáček byl ještě drzý a řekl, jo, a máte nějaký důkazy, že jsme to byli my? A pan doktor Slepička vytáhl dva početní sešity, které našel v břiše Jonatána spolu s želvami, načiž bylo jasné, že zatírání nemá smysl, a Pažout řekl, Tak já se teda přiznávám, ale přes ten plot lez Horáček. A odpoledne šli Mach a Šebestová navštívit chudinku Jonatána. No to se ví, že nešli s prázdnou, věděli, co se sluší. A Mach řekl, vidíš, Jonatáne, Šebestová si myslela, že to byl hloupý nápad, ale nebej tebe. Přišel by pan doktor Slepička o svá zvířátka a dva zloději by si mysleli, Bůh ví, jak jsou chytrý. A Šebestová řekla, takže ty seš vlastně pravý policejní pes, který slouží spravedlnosti s nasazením života. A dala Jonatánovi hubičku na čumák.